Dneska je s námi ve snídani taky dětská psycholožka Vladimíra Rášová a zároveň bude jako odbornice na telefonu na čísle 607 020 760. Hezké ráno. Hezké ráno. Hezké ráno. Tak o čem podle vás ten Den dětí je primárně? Primárně je o tom být spolu. Samozřejmě je spoustu akcí, je spoustu různých doprovodných věcí, ale za mě osobně určitě je nejlepší, nejefektivnější si s tím dítětem sednout, popovídat si s ním, zeptat se mu, jak se cítí a věnovat mu plnou pozornost, opravdu takovou tu vědomou, malovat si s ním, složit si s ním stavebnici, opravdu jednoduché věci, nevyhledávat něco, že prostě gor, musíme jít někde boom na extra výlet za hodně peněz, jak spoustu rodičů to vnímá. Já jenom upřesňuji, že nejsem dětská psycholožka, já jsem odbornice na vztahy, já jsem předškolní pedagog hlavně a speciální pedagog. To je jen pro upřesnění, protože jsem tady protože se pohybuju právě v tom prostředí mateřských škol přes 20 let. A té dětské duši se snažím přijít opravdu na kloup až na mrtě. A co hodně sleduji v dnešní době právě u těch rodičů, je, že opravdu přijdou, honem dají do školky to dítě, honem ze školky na nějakou akci a chybí tam opravdu takový ten běžný kontakt s tím dítětem, opravdu to běžné povídání, ta trpělivost na to dítě, být jenom tak s ním a vědomně. Jak dítěti vysvětlit, že jde o společný čas, že to není o těch dárcích, protože si umím představit, když zmiňujete tu školku nebo prostě ty první stupně základky, takže tam vidí najednou, že tady ten kamarád dostal tohle ke dní dětí, tady kamarádka dostala tohle, ti byli tamhle, aby tam už tady v tom vlastně jako mladém věku nevznikalo nějaké porovnávání. Ano. Tam je důležité to vlastně vysvětlovat a říct ano, koupíme si to, ale dívej, není to zase tak důležité, je důležité si užít ten prostor spolu, zažijeme tu srandu, namotivovat to dítě vlastně, co spolu můžeme zažít, co můžeme prožít a že tohle, ten prožitek je pro to dítě daleko víc než nějaký věcný dárek a jít něco koupit, jako každopádně. Vnímám to hodně v poslední době, že je to takové opravdu ze všech stran vytlačeno na ty rodiče, že pojďte tady na akci, pojďte tady zažít něco a myslím si, že to není tak důležité opravdu i ze své vlastní zkušenosti. Už jsem teď trojnásobná babička, takže to vnímám a opravdu sednout si i s tou vnučkou, sednout si s tou dcerou, když byly moje děti malé a opravdu si s ní povídat, malovat. Ty jednoduché činnosti jsou daleko přínosnější a to dítě si daleko více na to vzpomene v té dospělosti, než když bylo někde na akci, bylo tam spousta lidí, prostě byl tam chaos, bylo to jenom šup, aby jsme oběhli ty stanoviště, jo, když to řeknu takhle laicky, ale opravdu tak Když mnohdy. jsme tady, tak musíme. Ano, musíme obejít všechny a získat ty razítka prostě, ale za mě to určitě není ten účel, a není to hlavně ten efekt pro to dítě. No a když teda sledujete současnou dobu, tak co jsou takový největší nešvary? Určitě telefony. Teď jenom když jsem jela sem do Prahy, vlastně, jsem udělali výlet s manželem, tak dítě v kočárku a prostě dali mu telefon do ruky, oni si jezdili po Karlově mostě. Já bych to za mě určitě jako nedala, ani mým vnučkám to jako nedoporučuji, protože si myslím, že opravdu taková ta přirozenost, že se dítě rozhlíží a opravdu získává ty podněty zvenčí, než z těch technologií jsou daleko pro nás přínosnější, než ty technologie a pohádky a všechny ty média. Diváci se na vás dnes mohou obrátit s radami na 607 020 760, můžete volat, tak toho určitě využijte. Co mi ještě napadá, že bychom mohli nakousnout rychle na závěr tady toho rozhovoru, co když dítě zlobí? Což je určitě taková jako typická fráze, že prostě jako zlobí. Ano. Co tím to dítě naznačuje? Ano, Protože to tak bývá, že to vlastně jako je trochu někde jinde, ne? Ano, je to samozřejmě několik věcí, může to být jak biologická, tak psychická činnost. A z těch biologických je to buď má žízeň, hlad, nebo mu prostě něco chybí, a nebo se nedokáže zabavit, nedokáže prostě si samohrát, takže je potřeba mu trošičku pomoct. Dívej se, tady něco hezkého, dívej, pojď, přečteme si knížku, dívej, pojď, budeme stříhat, jo, trošičku ho nakopnout, protože ty malé děti si opravdu ještě někteří nedokáží hrát, je to pro ně něco úplně nového, takže opravdu ho nakopnout, namotivovat a dívej, tady něco hezkého a hned si s ním povídat, opravdu takové to přirozené, jako vnímám, že teď hodně chybí. Tak se děti vychovávaly dřív, trošičku ho nakopnout, když zlobí. Ano. No, to už dneska moc není. 607 020 760, to je číslo na Vladimíru Rášovou, tak pokud byste měli jakýkoliv dotaz, tak ji neváhejte zavolat, je tady pro vás, zatím moc děkujem. A teď míříme za Juli a jdeme si připomenout téma dnešního rána.